vám to chlapi nejede, jako co? To je karavan nebo co? Viděl. Ty vole, to je... Nejsi autobus, nemáš přednost. Přitom jel při... Artlist.io. Music licensing reimagined. Vlastně růžo. Tak myslím, ne? Horší jsou ti proti směru. To je holky. Nic. Ty musíš stát a nechat tam ty dva projet. Zacuvej to dál, babo. To je baba? Jo, já uhnu sem, on uhne to, ten zamůj se sem vleze. Pozor, jsi už v něm. Nejsou v něm. Už skoro.